Honza je dneska konzultant webu, říkáš si to je pořád? Jak by ses teďka definoval? Co seš? Já si říkám otec rodu. Otec rodu House of Visage. A jinak, ta činnost teda? Jo, ta činnost, asi jsem v tuhle chvíli majitel lomeno jednatel, lomeno konzultant, lomeno designer, lomeno účetní ne. Asistentka. Podepisuju ty papíry. Ano, lomeno byrokrat. No. Takže tak, v zásadě, co je potřeba. Dobře, a Honza napsal knihu pro, já jsem říct kodér, pro kodéry taky, pro všechny, pro všechny, co dělají něco společného s webem. Kdo ji nečet, tak já místo Honzy budu apelovat na to, abyste si ji přečetli. A až si ji přečtete, tak Honzovi napište, jestli byla dobrá nebo špatná, mě to neříkejte. Tak, co možná nevíte, tak Honza je původem kodér. Dá se to tak říct? Co byl začátek tvé profesionální kariéry? Já jsem kodoval weby pro skauty. A to byl začátek v zásadě i spoustu těla mé profesionální kariéry. Já jsem kodoval weby pro skauty v těch dřevních dobách, kdybyste možná většina z vás nekodovala. Kolik je to let? Byli jste na světě, někteří. Nebo jinak, co bylo za hlavní prohlížeč? No, ještě nebyl Firefox. Jmenovalo se tehda nastupoval Firebird, nebo Mozilla. No, Mozilla byla taky, jo, že jo. Mozilla, no Thunderbird. Thunderbird je klient na poštu. Totiž Firefox nebyl první název toho prohlížeče. Ona ta verze 0.7.0.6 tak se jmenovala jinak. Taky to bylo Fire něco. Firebird a předtím nebo potom byl Phoenix ještě. Ještě Phoenix. A pak byl teprve Firefox právě. A tak to byla žhavá novinka. A IEčko byla kolik verze? 5? No to Uber. Shit. Ale Internet Explorer 6.0 byl geniální do chvíle, než nebyl, což bylo asi o 5 let později. A jinak v té době byl boží. Kdo z vás kodoval pro IE 6 teda? Super. A 5.5? No, tak je nás tady dost, co si něco pamatuje. 3, že? No, 3, tak. To jsem ještě neměl, že? To prostě IEčko 4, IEčko. To bylo IEčí, to jsem ještě měl případně k internetu. Já jsem slyšel, že teďka jsou nějaký nový prohlížeč, že je prej nějaký Edge nebo co. Furt se to vyvíjí dopředu. Kromě toho, že skóroval tehdy, tak zdesignoval. No, já jsem totiž myslel, že ty webové stránky, protože kamarádi dělali webové stránky, že jo, takže ty webové stránky jsou o tom kódování, tak jsem se jal kódovat a vůbec jsem nechápal, proč je potřeba třeba nějaký grafický program pro ty webové stránky, že jo, protože to bylo o tom HTML kódu a ty fotky tam vložíš tagem img a je to v pohodě, že jo. No, a pak mi to došlo. Byl to poznamenat asi o 2 roky později, mi to došlo. A došlo mi, že ten grafik je před tím kodérem, a že ten efekt toho padajícího... Znáte to, že jo? Jak se to na vás tak jako pomalu řítí a vy si říkáte, jo, tohle bude zase geniální design. A jak se to na vás tak posmutně řítí a já jsem si řekl, to je ale zajímavý, tak to bych mohl dělat taky. A šel jsem to dělat. Takže z kodéra se stal designér teda. Grafikem, webovým grafikem. To bylo boží, protože se dělaly grafické návrhy hlavních stránek, člověk si udělal hlavní stránku, pak to nakódoval a pak si vymyslel ty ostatní. Kdo to tak dělá do dne? Myslíte se. Známe takový... No já bych to tak... No dobrá, ne. Úplně jsem teďka pochopil, chtěl jsem se tě zeptat, proč si toho nechal, ale už chápu to, ten zákon toho padajícího. Já jdu proti tomu padajícímu hobu, to dát ještě. A stále se snažím stoupat a teď jsem zrovna na pomezí user experience designu služeb a konzultací k biznisu těm klientům.
a určitě brandy, protože ty věci, ze kterých padají ty exkrementy, ono už tomu moc víc nejde, jo? A to potom člověk takhle jako může navrhovat strategie a pak už tam fakt nic není. Ale už jsem se probojoval nahoru, takže teď mám tu unikátní možnost vám všem posílat tam na tu druhou stranu ty úžasné navoněné balíčky, plné smyslu, plných projektů a podobně. Jednorožce, přesně tak. Moje nejoblíbenější tričko má na sobě jednorožce, je růžové a je pod ním velký nápis Death Metal. Toho jednorožce si osedlala smrtka. Moc milý tričko. Death Metal. Tak, kdybyste jenom měli dotaz, tak se klidně postupně hlaste. A já se ještě zastavím toho korování. Honzo, pamatuješ si na svůj jako fakt top web? Ten, co se ti fakt povedla a ještě dneska furt funguje třeba. Je v tabulkách. To není v tabulkách, to já jsem tabulky používal jenom asi několik let, ale předtím byly framey, to bylo horší než tabulky, tabulky byly pokrok, to jsme měli stejně vysoký barevný sloupečky, to byla bomba, do té doby nebylo, kromě frameů. Ale to si pamatujete taky, někteří. Kdo si pamatuje framey? Ah, jeden! Počkejte, ne iframe, jo. Iframe je furt i dneska. Jo. Frameset. Ano, frameset a takový ty věci, kdy mi kamarádka říká, já chci, aby se tam všude nahoře zobrazovalo jenom jedno URL, aby všichni, co tam přijdou, tak přišli vždycky na tu mou hlavní stránku. A já jí říkám, tak jo. To byla se o dřevních dobách. Ptal jsem se Marka Prokopa, proč se můj blog nezobrazuje na mé jméno jako první v Google. A on říká, protože tam to tvé jméno nikde není. A já jsem pochopil SEO. Bomba. O pár let později tady máme reakční weby, který zase nemění URL. Není tam třeba ani kód tam. Ale to mi přijde vtipný. Takže on zase tak moc jsme nepokročili. Retro, přesně. Je to ve vlnách. No, odskočili jsme od toho webu teda, na který jsi byl teda hrdej. Já jsem vždycky byl hrdej na všechny své výtvory, zhruba té plus 14 dní od chvíle, co jsem je vypustil, pak jsem se dočetl něco nového a přestal jsem být hrdej na svůj výtvor. Pak jsem se to snažil zlepšit, už nebyl budget samozřejmě, ten nebyl nikdy, no a pak už to nešlo. Tak jsem se posunul dál a pokusil jsem se to udělat lépe a vypustil jsem to hrdě do světa a 14 dní poté opět stejná smrt. Takže, že bych byl na nějaký jako hrdý, to asi nejsem. Obávám se, že ještě nějaké jsou venku. A vidět, chceme nebo nechceme? Myslím, že nechceme. Dobře. Já jsem končil předtím, než nastupovali responsivní weby s kódováním o něco předtím. Takže to, co děláte teď, je magie pro mě. Všichni jsme nějak začínali, Zuzka nám tady ukazovala, jak začínala, ty jsi to neviděl. A byla tak o 5 let dál, než ty začínal. Takže se chci nějak dotknout. Prostě byla šikovna. No, a dneska jsi na nějaký web hrdý, z hlediska webu, kterýho se dotknul, který ti fakt jako leží v hlavě a říkáš si, tohle je výkladní skříň. Takže děkuji, že jsem na něm mohl pracovat. Děkuji, že jsem na něm mohl pracovat. Kromě tvého House of Řezáč. No náhodou House of Řezáč web, to je vtipná story, že jo, my jsme vyhráli loni web top 100 v kategorii agentur, měli jsme nejvíc procent ze všech webů a protože že jo, to je boží web, bohužel porota neměla koule na to udělat z nás ten jako nejvíc, nejšpiškovější web a my jsme později udělali uživatelský výzkum nad tím stejným webem a zjistili jsme, že lidi, ty pro které pracujeme, tak neví, co děláme. A já tím samozřejmě nechci nějak naznačovat, na jaké úrovni se potom nacházejí takové aktivity, které hodnotí vaše weby a tak. Ale bylo to kruté. Takže třeba můj web, já ho mám rád, akorát nikdo neví, co děláme. To je blbý. Jak si chcete biznisově fungovat? Já vím od kamarádů, že jsem zapsaný v tabulkách klientů House of Řezáč,
Nevíme, co dělají, ale poptáme. Což je hrozné. Že? No, já si to taky myslím. Je teda něco, co ti tak jako, na co jsi hrdý a co ti hřeje na srdci? Hele, v poslední době mě hřeje YouTube Brno. A to, co si budeme povídat, to byl web, který prošel těmi jako porodními bolestmi a ten porod trval 2 roky. To byla... Dají se dělat orgastický porody? Tak tohle nebyl on. A, ale byl dlouhý a bolestivý. A to jsme měli skvělého klienta. A přesto jako tempo veřejné zprávy odpovídá. A vypustili jsme to ven a bylo to fajn. Tak jo, dejte si. Kolik členů rodu máme? 10. Honzo, jak se ti řídí agentura oproti tomu, kdy jsi dělal design? No, nedělám design. Asi v zásadě takhle, jo? Je tady někdo, kdo má Agošku? Raz. Je tady někdo, kdo by... Dva. Je tady někdo, kdo by chtěl mít Agošku? Nikdo. Chápu. Jak se mi řídí lidi, no? Já v zásadě v poslední době nedělám nic jiného, než že chodím po firmě, podepisuju papíry a říkám všem, proč to děláme. A to je moje práce. Takže je to dost jiný oproti tomu, kdy člověk vytváří nějaké zásadní hodnoty. Ale ty to znáš. Já to znám. No. No. O tom si můžeme povídat hodiny, ale je to rozhodně... Za mě je to zajímavý v tom, že aspoň mě to posunulo do mnohem strategičtější role. Navíc ten tým je úžasný, já si skládám tým z lidí, kteří jsou v něčem lepší než já. Takže v tuhle chvíli oni jsou schopni vypouštět mnohem lepší výstupy než já, což je bomba. Že jo, prostě nechcete to naopak. No. A to je super. No. To je to dobré, akorát se člověk musí odprostit od toho, že všechno bude po něm, všechno bude dělat on, všechno bude kontrolovat on a jednou za čas se dozvím, že jsme něco vypustili. A ani jsem neznal jméno klienta. No to je jedno. Něco mi to připomíná, že? Tak, aby jsme to úplně neprotahovali, tak ještě se zeptám na 2 otázky, které jsem si sem napsal. Byl jsem na Lab Expo, mluvil jsem s klukem, designérem. Byl hrozně nešťastný, když Honza prohlásil něco, že designéři, kteří do 100 000 prostě designů nebudou potřeba, nebo nejsou už dneska vlastně. Už nejsou dneska. Začít tam template a co kodéři, co budu dělat za 5 let? To je velmi dobrá otázka. Kdo z vás plánuje kódovat za 5 let? Vy, kteří ne, tak co plánujete dělat? Třeba UX, to chápu, to je velmi dobrá cesta, jde to směrem nahoru, akorát se člověk musí odprostit od wireframeu, ty do toho vůbec nepatří. Dobrá, OK. Kdo z vás bude rentier, co se nezvedli ruku? Kdo má Bitcoin? Kdo má Bitcoin? No, vidíš, pohoda. Upřímně, mě by docela zajímalo, jestli za 5 let budou potřeba kodéři. Nevím, jestli budou za 5 let potřeba programátoři na určitých úrovních. A nevím, jestli budou potřeba kodéři. Budou potřeba kodéři za 5 let? Ještě jo. Budou potřeba za 10 let? To už ne. No, to už jsme skeptičtější. Za 15? Jo, kdo z nás předpokládá, že budeme dělat to, co dneska děláme za 15 let? 2, 3. Ty jsi rentier. No, a to budu i za 15 let. No. Tady stojí, když jste nevěděli, Honzova manželka. Má žena má charitu. A já mám svou ženu. A... Přiberte si to, jak chcete. Jo? Programátoři jsou tady kolik? 100 let? No, my jsme,
50? No, hele, jako programovalo se v nějaké formě Babage a podobní lidi, docela, i to 19. století bych tam možná zaradil. Kalcovský stroje jsou programovány. Kalcovský stroje jsou programovány, skoro. Pomalejší, chápu. Dobrá, 50 let, kódování je tu kolik? 20. Předpokládá někdo z vás, že tu bude dalších 20? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Otázka, když tu bude kódování, jestli tu budou kodéři. A byli jste někdo na marketing festivalu s Avi našem kaučíkem? To je ten řekný cílovka. Špatná cílovka. Přečtěte si nějaké Avi našovi články. On trochu způsobil, má žena tomu říká environmentální žal. Když si člověk říká, všechno, co dělám, je na hovno. Protože to tu nebude potřeba. No a já jsem sám zvědav, co bude potřeba. Každopádně, když se třeba dívám jenom na blbej ShopTet, jo? Jenom na blbej ShopTet. Znáte ShopTet? No. Zla ShopTetu za chvíli budete moct postavit e-shop jakékoliv velikosti. Nebo skoro jakékoliv. Děláte někdo z vás e-shopy? Kodujete e-shopy? Otázka je, jestli tenhle segment trhu tady za 5 let bude. No. A já nevím, jestli bude. Bude? Červík? Možná ho zežere ShopTet. Nevím, jestli ho zežere umělá inteligence. Červík? Ale bude 100 kodérů, kteří budou kodovat ShopTet, že? Ale bude 100 kodérů, co bude kodovat ShopTet, to je jednoznačný. Aspoň 3 z nich tady sedí. Jeden stojí. Dobrá, někdo je musí učit, to půjde. Tak jo. Máte poslední dotaz? Nějaký někdo? Optimistický. Tak já se zeptám, Honzo, v čem jsi lepší než ostatní? V čem jsem lepší než ostatní? Já dokážu rozebírat nápady. Ok. Děkuju. Na pohledu. Rozebírat a posluchat. Tak jo, dáme tomu chlapci. Dáme tomu chlapci.